Well, hello. Zdravím vás. And welcome. Look at all these people. A vítejte. Podívejte se kolem sebe. All you have to say is you're talking about sex. Tak, jediné, co stačí říct, že budete mluvit o sexu a takhle to vypadá. And you have a very long queue. A hned tam stojí venku dlouhá fronta. That's what we're going to talk about tonight. Přesně o tom budeme dnes mluvit. How to get to great sex. Jak dosáhnout výborného sexu. Not just sex. Nejen sexu. It's more than just achieving a climax. To tam jde o víc než jenom dosažení orgazmu. A climax can be very easy. Vyvrcholení to může být něco jednoduchého. Especially for men. Obzvlášť u chlapů. But that does not equal great sex. A to se nerovná výbornému sexu. Great sex is when you not just have a physical connection. Výborný sex to není jenom fyzické spojení. But an emotional connection. Ale také emotivní spojení. That's why scientists have discovered. A proto také vědci zjistili, that actually married people have the best sex. Že ženatí a vdané mají spolu nejlepší sex. Now you don't hear that in our secular culture. V té naší sekulární kultuře nic takového neuslyšíte. Hollywood does not think married people can have great sex. Hollywood si nemyslí, že právě ženatí a vdané mají ten nejlepší sex. They always show single people. Vždycky ukazují ty svobodné. Who meet each other. Kteří se potkají. And in 10 minutes. A za 10 minut. They're both naked. Už jsou oba nazí. And they call this great sex. A říkají tomu výborný sex. But it's not great sex. To ale není výborný sex. It can be exciting sex. Může to být vzrušující sex. But it's not great sex. Ale není výborný. Because your body cannot achieve a true orgasm. Protože tělo tímto způsobem nemůže dosáhnout skutečného orgazmu. He can have something happened, but it's not a true orgasm. Ano, něco prožijete, ale skutečný orgasmus to není. And then they say this incredibly stupid thing. A pak říkají tu největší blbost. Wear a condom. Stačí nosit nebo si navléknout kondom. The minute they say wear a condom. Nicméně v okamžiku, když řeknou, že je třeba mít kondom, they are not talking about great sex. Už nemohou mluvit o výborném sexu. Having sex with a condom. Mít sex s kondomem is like trying to eat an ice cream cone. Je to jako kdybyste lízali zmrzlinu with a sock on your tongue. A na jazyk si navlékli ponožku. Now, if you're going to have sex with random people. Pokud si chcete užívat sexu s náhodnými známostmi. Oh yes, you need a condom now. Pak ten kondom potřebujete. It can be very dangerous. Může to být ale nebezpečné. But it's not great sex. Ale rozhodně to nebude výborný sex. That's why great sex only occurs in a truly committed relationship. Proto k nejlepšímu sexu dochází pouze ve vztahu, kde jsou si ti lidé vzájemně vydaní. So that's what we're going to talk about tonight. A přesně o tom dnes budeme mluvit. Now sex is a very important thing. Sex je velice důležitá věc. Particularly for most men. Hlavně u většiny mužů. For us, our sexual interest peaks at about age 18. Pro u mužů ta sexuální touha vrcholí někdy kolem 18. roku věku. And then it goes down from there. A potom there. Klesá. So if you were to graph it. Tak kdybych to měl vyjádřit na grafu, it would look like this. Vypadal by asi takhle nějak. He's going along as a child. Tady je dítě. And then he peaks at age 18. A pak to vyvrcholí v 18. roku věku. And then it goes down. A pak to klesá. Yes. And then he dies. A pak umře. Now this is driven by a chemical called testosterone. To celé je poháněno chemikálií, která se říká testosteron. And as young men, it enters our bloodstream. A v podstatě jako mladí muži to je, ti to mají přímo v krvi. And it makes us crazy. A my z toho úplně šílíme. In fact, if you women truly knew how crazy this made us. Kdybyste vy ženy chápali vůbec, co to pro nás znamená, jak co to s námi dělá. You would be much more disgusted with us than you are now. Rozhodně byste s námi o tom mnohem víc mluvili, byste z nás byli ještě otrávenější než jste teď. And men know what I'm talking about. A ti muži, o kterých tady mluvím. Now don't raise your hands. A teď nezvedejte ruce. But most men experience a testosterone boost.
většina mužů zažívá takové přílivy testosteronu. Usually very early in the morning. Většinou k tomu dochází hned ráno. And he can become very aroused. Takový člověk v plném pozoru. And then this is when he talks to his wife. A pak se obrátí na ženu v takové situaci. And says these magic words. A zašeptá jí ta magická slova. Hey, you awake? Hey, jsi zhůru? But that's not a good idea. Nicméně to není ten nejlepší nápad. All right, now let me tell you why this is all so important. Ještě vám řeknu, proč je to tak důležité. To explain it, we have to do an anatomy lesson. You know, an anatomy? Yeah. Anatomy lesson. Abych to vysvětlil, musíme si dát takovou malou lekci anatomie. Don't worry, we'll keep it safe. Nebojte, bude to bezpečné. Now we will call this the girl's heart. Takže tohle to bude dívčí srdce. And in the interest of keeping everything as family friendly as possible. A protože budeme chtít, aby to bylo co nejvíc přijatelné i pro mládež. We will call this. Yeah. Say it. Takže tady tomuhle budeme říkat the place of happiness. Místečko radosti. Now something women have to understand. A teď něco, co si musí ženy uvědomit. This is every man's fundamental interest in a woman. Toto je úplně fundamentální zájem každého muže o ženu. Now some women don't like that. Některým ženám se to nelíbí. They say it should not be about that. Takhle by to přece nemělo být. It should be about companionship. Mělo by se jednat o vztah, o companionship, spending time. Že budeme spolu, trávit čas spolu. But ladies, ale dámy, if a man was interested just in companionship, kdyby chlap chtěl mít pouze někoho, s kým bude trávit čas, he would get a dog. Koupil by si psa. Okay? So I'm not saying it's the only thing, neříkám, že je to jediné, but it is the main thing. Ale je to hlavní. It is what draws us to women. To je to, co nás k ženám přitahuje. Without this, bez toho, I don't think we would be interested in you. Bychom asi zájem neměli. Do you remember how we treated you when we were 9 years old? Vzpomínáte si, jak jsme se k vám chovali, když nám bylo 9? Holka. That was before we learned about this. To bylo, než jsme se dozvěděli tady o tom. This changes everything. A to změnilo všechno. Now while a man's main interest in this, i když hlavním zájmem muže je tady tohle, what many men do not understand, mnoho mužů si neuvědomuje, is that the key to this, že klíčem k této části, is actually this. Je tohle. Yeah. And if a man successfully can touch this, jestliže se muž dokáže úspěšně dotknout tady, then she gives him the green light. Takže tak ona mu potom dá zelenou. And now he can touch this. Aby se mohl dotknout i tam. So when that sex drive wakes you, takže když se ve vás probudí ta sexuální touha, it's not so you can awaken your wife in the dead of night. To neznamená, že můžete probudit manželku uprostřed noci. Well, hey, you awake. Už jsi zhůru. It is merely a way to always remind a man. Je dobré mužům vždy připomínat. Be nice to the girl. Buď k ní milý. You better be nice to the girl. Vyplatí se ti být milý. Or you get nothing. A nebo nebude nic. Now women are very different. Ženy jsou úplně jiné. A woman's main interest in a man. Hlavní zájem ženy o muže is this. Je tady. But what so many women do not understand. Ale zároveň si hrozně moc žen vůbec neuvědomuje. The key to this. Že klíčem tady k tomu is this. Je tady. And then you can touch this. A pak se můžete dotknout nahoře. You have to wonder what was God thinking. Už si člověk říká, proč, jak o tom ten Pán Bůh uvažoval, když to takhle tvořil? You have a woman who can only be interested in this if she has this.
Máte ženu, která může mít zájem o tohle pouze pokud má tohle. Married to a man who can only have this if he has this. A vzala si člověka, muže, který může poskytnout tohle pouze pokud má tohle. So what's the answer? Jaká je tedy odpověď? The key is to give them what they need. Klíčem je dát tomu druhému to, co potřebuje. But we are selfish by nature. Nicméně ze své podstaty jsme sobci. And we just want what we want. A chceme jenom to, co chci já. By the way, not only is this the key to his heart emotionally. Nejenom to, že ten klíč je opravdu věc emotivní. It is the key to his heart literally. Je to klíčem k srdci opravdu doslova. A big heart study came out of England several years ago. Před pár lety se objevila velká studie o srdci. And they discovered some interesting things about men and women. A zjistili něco zajímavého, co se týká mužů a žen. One of the things they discovered about men. Jedna z věcí, co objevili u mužů. They said the men who experience sex 3 times a week. Muž, který zažije sex 3x týdně. It cut their risk of heart attack in half. Tím snižuje riziko infarktu na polovinu. You know what this means, men? Víte, co to potom znamená? Many of you are going to die an early death. Mnozí z vás zemřete zbytečně brzo. All right. Now, I want to talk to you about what I call the number one key to incredible sex. Takže chci teď mluvit o klíči číslo 1 nebo hlavnímu klíči k úžasnému sexu. And for our purposes, we're going to focus on the woman. A pro své potřeby se zaměříme na ženu teď. Because the key to great sex is the woman. Protože klíčem k výbornému sexu je žena. And they are a little more complicated. Ženy jsou totiž trošku komplikovanější. You see, all a man needs for great sex. Jediné, co muž potřebuje pro vynikající sex, is for you. Je to show up. Je, abyste tam byla. All right. But women are more complicated. Ženy jsou ale složitější. And here's the thing. Many men just use women. Mnoho mužů pouze ženu použije. To have a sexual release. Aby se sexuálně uvolnil. But that is not great sex. To ale není vynikající sex. Great sex. Výborný sex. Is with an emotional and physical connection. Je, když dojde k emotivnímu i fyzickému spojení. And you have the maximum amount of endorphins flood your body. A tělem vám proudí maximální dávka endorfinu. And you feel fabulous. A vy se cítíte úžasně. Now you can't get there without committed relationship. Tam se ale nedostanete bez závazného vztahu. They had a study in England. V Anglii proběhla další studie. They got volunteers. Získali dobrovolníky. To come and have sex. Aby, kteří byli ochotní přijít a milovat se. Committed people. Byli to v sobě vydaní lidé. And then others volunteered to masturbate. A potom další dobrovolníci, kteří tam budou masturbovat. Now you have to wonder. Člověk si říká, who would volunteer to masturbate? Kdo bude ochoten být dobrovolníkem na takovouhle masturbaci? What kind of psycho is this? Co se mu tak v hlavě honí, nebo co to je za psychiku v člověku? Anyway, they studied it. Nicméně to studovali. And after their release. A potom měli své závěry. They would test their blood. Poté, co proběhla tato studie, tak otestovali krev. And they found that when two people who care about each other have sex. A zjistili, že když dva lidé, kterým vzájemně na sobě záleží, mají spolu sex, they have 400% more endorphins than when they masturbate. Mají 400%krát více endorfinů než ti lidé, kteří masturbovali. The conclusion of the study was this. Nicméně závěrem té studie bylo, masturbation is not real sex. Že masturbace není skutečný sex. It's not, it's artificial sex. Je to umělý sex. One night stands, artificial sex. Zase známosti na jednu noc, umělý sex. In fact, most people after a one night stand don't feel good. Většina lidí se po takovéto náhodné známosti a sexu na jednu noc stejně necítí dobře. Many of them feel empty. Mnoho žen se pak cítí prázdných. Many feel guilty. Mnohé se cítí provinile. What Hollywood says about sex is crazy. To, co říká Hollywood o sexu, je šílené. It is not great sex. Není to totiž výborný sex. By the way, Hollywood is so stupid. Mimochodem, ti v tom Hollywoodu jsou úplně mimo. So I'm watching this movie. Dívám se na takový film. And this boy and girl meet in a bar. Kluk se s holkou potká v baru.
And they meet for 10 minutes. Setkají se na 10 minut. And of course then they have to go get naked. A samozřejmě se do toho musí hned dát. So they have sex. Tak se spolu vyspí. And the next day they have sex again. A další den znovu spolu spí. And they keep having sex day after day. A znovu a den po dni. After 10 days. A za 10 dnů. The boy asks her. Ten kluk tu dívku požádá. Would you like to go to dinner with me? Chtěla bys si se mnou zajít na večeři? And she says, oh no. A ona řekne ne. I'm not serious enough to have dinner. Na to ten náš vztah není dostatečně vážný, abychom už spolu šli na večeři. You can get naked. Může jí mít nahou. But you can't have dinner. Ale na večeři s ním nepůjde. That's how crazy Hollywood is. Tady vidíte, jak je to totálně obráceně. Look, it's okay to watch those movies. Je v pořádku, když se na takové filmy díváte. But it's not real. Ale není to realita. These girls movies. A ty filmové dívky. They're not real. Ty nejsou reálné. Remember, they're not real. Pamatujte na to, nejsou reálné. I like movies. Mně se ty filmy líbí. I like Star Wars. Mám rád Star Wars. But I don't think there's really a Darth Vader. Ale nemyslím si, že by existoval Darth Vader. These romantic movies are crazy. Takže tyto romantické filmy jsou naprosto mimo. All right, so we're going to start with number 5 and work our way to the number 1 key to incredible sex. Takže začneme od pátého klíče a dopracujeme se až k tomu prvnímu. If you're going to have great sex, máte-li mít výborný sex, the woman needs, tak žena potřebuje romance. Romantiku. Romantiku. Sounds better in Czech. Romantico. Now sometimes men think that is complicated. Někdy si chlapi říkají, že je to zbytečně komplikované. I don't know how to be romantic. Já vím, jak má být člověk romantický. But it's very simple. Ale je to jednoduché. Be nice. Buď na ní milý. Be nice to the girl. Buď na ní milý. Say nice things to her. Říkej jí pěkné věci. Help her with her life. Pomoz jí v životě. The man who comes home. Muž, který přijde domů. Ignores his wife. Ignoruje manželku. Helps her with nothing. Na nic doma nesáhne. Doesn't talk to her. Nemluví s ní. Is not being romantic. Není romantik. Then he goes to bed. Potom ulehne do postele. And he says to his wife. A řekne manželce. Come on, baby. Pojď, baby. But she doesn't want to be a lover to him. Nicméně ona pro něho nechce být milenkou. Because he's an idiot. Protože je to vůl. You want the woman to make love to you? Jestli chcete, aby se s vámi žena milovala? Be nice. Buď na ně milý. Come on, girls. I thought the girls would be happy. The next one she needs. To další, co ona potřebuje, to be touched. Je, abyste se jí dotýkali. All right. Now when I say touch, když říkám dotek, I don't mean just grabbing her boobs. Nemyslím tím, že ji lapnete za prsa. So that's what a lot of men think. Takhle to chápe mnoho mužů. Hey baby. Now here's something so many men do not understand. A to je něco, co mnoho mužů vůbec nechápe. I'm going to help you girls. A teď budu pomáhat vám, dámy. Tell these men. I'm going to tell them so they understand. Takže já jim to řeknu, aby to konečně pochopili. Just grabbing a woman's boobs. Jenomže lapnete ženu za prsa. Does not always feel good to her. Není pro ně vždycky příjemné. You just grabbing her private parts. Když ji uchopíte za její soukromé části. Doesn't always feel good to her. To pro ně není vždycky ten nejpříjemnější pocit. You can't go from zero. Nemůžete jít od nuly. To and think it feels good to her. A mít pocit, že ona si to bude užívat. See, men don't understand this. Mužům to někdy nedochází. Because our willy feels good all the time. Protože náš ptáček, ten je spokojen neustále. What do you call it? The bird? The bird. The bird feels good all the time. Jsem ho učil ty výrazy, jak to funguje v češtině. No, tak už si pamatuje bird. You
You could bump into the bird accidentally. Můžete narazit na svého ptáčka úplně omylem. And even that feels good. A i z toho bude příjemný pocit. You could take some man's bird. Můžete chytit něčího. And hold it with a pair of pliers. A uchopit ho i klidně přes kleště. And as long as you don't squeeze too hard. A pokud ho příliš nezmáčknete. Even that feels good. I z toho bude mít příjemný pocit. But she's not a man. Ona ale není chlap. Everything doesn't feel good all the time. To neznamená, že všechno, každý dotek pro ní bude příjemný. When I talk about touch. Když se tedy mluví o dotýkání se. Hold her hand. Chytněte ji za ruku. Touch her face. Pohlaďte po tváři. Kiss her neck. Polipte na krk. Don't just grab things. Nesápejte se po ní. Okay? This is called foreplay. Říká se tomu předehra. A lot of men do not understand foreplay. Mnoho mužů vůbec nechápe, co to taková předehra je. To them this is foreplay. Pro ně je předehrou toto. Brace yourself, woman. Připoutej se, ženo. Jdeme na to. That's not foreplay. A to není předehra. Okay? So now, when you do these things. Pokud uděláte tyto dvě věci. It's like throwing matches. Je to, jak kdybyste rozhazovali sirky. It's the two matches on that you have like barbecue coals when you're going to try to light the coals. Do you have lighter fluid? Yep. Okay. So, it's throwing matches on the barbecue, on the coals. Je to, jak kdybyste na dřevěné uhlí, co máte nachystané na barbecue, jak kdybyste na to házeli sirky. But if you want to start the fire. Ale jestli budete chtít zapálit oheň. You have to put lighter fluid on it first. Je potřeba tam přidat nějakou hořlavinu nebo jak jsou takové ty zapalovače, které v sobě už mají hořlavinu. Jak se tomu říká? Lighter fluid. Yep. That's a long word for lighter fluid. Well, you know what he's talking about? That's a term that I don't even know. Lighter fluid. You guys don't have lighter fluid? Máme tady něco takového. OK, podpalovač. Přesvědčili jste mě, bude to podpalovač. Give him a hand. All right. So without the lighter fluid, takže bez toho podpalovače, you just keep burning matches. Prostě budete jenom pálit jednu sirku za druhou. And nothing happens. A k ničemu nedojde. So, the lighter fluid for a woman, takže tím podpalovačem ženy, are her hormones. Jsou její hormony. Hormony, huh? Hormony. I can't. Is there a Y at the end? Yeah, Y. Hormony? Yep. Hormony! Okay. Now, a woman's hormones... Ženské hormony... Go like this. Funguje takhle. Sometimes she likes it when you touch her. Někdy jí to vyhovuje, když se jí dotknete. Sometimes she wants to punch you in the face. A někdy by vám nejraději vrazila jednu do zubů. It's the hormones. A to dělají hormony. And they flow like this. A takhle plynou. Many men complain about it. Na to si hodně mužů stěžuje. Don't complain, be a man. Nestěžujte si. It is what it is. It goes like this. Tak to prostě je a nic s tím nenaděláte. If her hormones are down. A když má ty hormony dole, you can do the romance and touching all day. Můžete dělat romantické skutky a romantické dotyky celý den. You get nothing. A nikam to nepovede. So you want her hormones to be healthy. Takže potřebujete, aby měla ty hormony zdravé. Now the enemy of hormones. Nepřítelem hormonů. For a woman, hormony. U ženy is stress. Je stres. If she has lots of stress. Je-li hodně ve stresu. Her hormones don't work. Tak hormony nebudou fungovat. And you get nothing. A vy nedostanete nic. Now here's the problem. A problém je v tomhle. The greatest source of stress. Největším zdrojem stresu. For any woman. Pro každou ženu. Je muž.
So. Yes. So when you're being a jerk. Takže jestli se vy, pánové, k ní chováte jako hovado. It increases her stress. Zvyšuje to její stres. She has no healthy hormones. Nemá v sobě připravené hormony. And even the matches don't work. Ani sirky nefungují. Okay? So keep the girl healthy. Tak si uchovávejte svou ženu zdravou. All right. Number three. Teď ten třetí bod. She needs time. Ona potřebuje čas. Now here we are having a problem in Western culture. A tady v naší západní kultuře máme problém. Because of the onslaught of pornography. Kvůli tomu obrovskému přílivu pornografie. It is teaching men to have quick sex. To tam se neustále učí muži, že mají mít okamžitý sex. So when they finally try to be a lover to a woman. Takže když se muž potom snaží být milencem své ženy. It's very quick sex. Je to rychlý sex. Men are becoming very bad lovers in our culture. V naší kultuře jsou muži čím dál horší milovníci. Do you know what the average sexual experience left time for a man is? Víte, jak má průměrný čas takový muž během sexuální zkušenosti? In Western culture. V západní kultuře? The average time for a man. Průměrný čas u muže? 2 minutes. 2 minuty. It takes longer to cook a potato. I bramboru vaříte díl. If you have sex and everything's over in 1 minute to 2 minutes. Jestliže máte sex a je po všem už za minutu nebo za dvě. You are not being a good lover. Nejste nejlepším milovníkem. And you can't possibly having great sex. A nemůžete tedy mít vynikající sex. Many married women almost never achieve an orgasm. Mnoho vdaných žen vůbec nedosáhne orgazmu. Well, that's a nice slip of tongue. What did you say? Organism. Organism, whatever. Now this is a problem for men. To je problém mužů. You need to learn to pleasure the girl. Je třeba se naučit, jak uspokojit ženu. You need to focus on her. Neboli zaměřit se na ní. That has always been the key to great sex. A to vždycky bylo a je klíčem k výbornému sexu. For thousands of years of human history. Už je to tak tisíce let lidské historie. Now young men are training themselves with pornography. Teď se muži trénují sami pornografii. And masturbating. A masturbací. And they have very short sex. A výsledný sex je kratičký. I feel sorry for many of the women today. Dnes je mi líto mnoha žen. You boys can do better than 2 minutes. Chlapi, vy zvládnete víc než 2 minuty. Get a book. All right. Number two. Za druhé. It needs to be private. Musí se jednat o privátní či soukromou situaci. Just you and her. Jen ty a ona. It's difficult for a woman to feel sexual. Pro ženu je těžké mít sexuální náladu. If you're not away privately. Pokud nemáte dostatečné soukromí. For example. Například. She probably won't want to make love to you. Asi se s vámi nebude chtít milovat. If you have dinner guests waiting in the next room. Proto, pokud ve vedlejší místnosti čeká návštěva, která přišla na večeři. A lot of men would have no problem with that. Většina mužů by s tím problém neměla. Oh, there's potato chips in the cupboard. Jo. V kredenci jsou pramburky. We'll be with you in a little bit. Za chviličku jsme u vás. About 2 minutes, I'd say. Asi tak za 2 minuty. Yeah. I don't think so. For a lot of women, just having children around. Pro mnoho žen jenom, že někde kolem jsou děti. Makes it difficult for them to už feel je sexual. Těžké, aby měla sexuální apetit. I call children the anti-sex. Dětem někdy říkám, že jsou anti-sex. Everything changes with children. Všechno se totiž s příchodem dětí změní. Her energy level is lower. Její úroveň energie klesne. Her stress level is higher. Úroveň stresu se zvýší. She's tired all the time. Je pořád unavená. Those beautiful
seductive breasts. To úžasné svůdné poprsí. Suddenly become public utilities. Se najednou stane veřejným majetkem. And she's being touched all day long. A pořád celý den se jí někdo dotýká. Mami, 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 mami. And then you come home. A pak přijdete domů vy. Hey, baby. And she says, if you touch me. A ona na to reaguje, jestli se mě dotkneš. I will kill you. Tě zabiju. The poor girl is tired. Opravdu bývají unavené. There's a big survey done in the States. Ve Spojených státech se dělal takový velký průzkum. The number one need for men. První nejdůležitější potřebou muže. Sex. Je sex. Number two. Za druhé. Food. Jídlo. Number three. Za třetí. Sleep. Spánek. Then they surveyed women. A potom dělali stejný průzkum u žen. The number one need for women. Nejdůležitější potřeba pro ženu. Sleep. Spánek. That's why you should not wake her in the middle of the night. Proto je třeba ji nebudit uprostřed noci. Hey, you awake? Jsi vzhůru. Number two. Food. Za druhé jídlo. Man, she's trading you in for a cheeseburger. Jo, představte si, pánové, že ona by vás vyměnila za cheeseburger. Number three, sex. Za třetí sex? Ah, it is there. Je to tam. But it's different than men. Ale je to jiné než u mužů. Well, think it through, men. Pánové, domyslete to. Why don't you take the children for a while? Co kdyby jste si na chvíli vzali děti? Let them peel your brain like a banana. Ať vám chvíli děti slupují mozek jak banán, nebo olupují. Tell your wife, why don't you go lay down and sleep for a while? A řekněte manželce, co kdyby si na chvilku zdřímla? Já si vezmu děti. When she wakes up. Až se ona probudí. Baby, are you hungry? Miláčku, nemáš na chuť na něco zakousnout? Let me make you something to eat. Udělám ti něco k jídlu. Now having said that, let me say this. Když jsem řekl tohle, řeknu ještě další. Especially you younger women with small children. Obzvlášť vůči vám, mladším ženám, které máte malé děti. You have to be careful not to ignore the sexual needs of your husband. Je třeba neignorovat sexuální potřeby manžela. Okay? You need to let him remember that he's still a man. Dovolte mu pamatovat na to, že je pořád ještě chlapem. Don't let children take all your energy. Nedovolte dětem vysát z vás veškerou energii. Of course women tell me, but I'm tired. Ženy reagují, ale já už jsem unavená. I'm so tired. Já už jsem tak unavená. I understand. Já to chápu. But no one's asking you to run a marathon. Nikdo ale po vás nechce žádný maraton. At a minimum. Dejte aspoň minimum. Do you have? Dejte to, co máte. 2 minutes. Ty 2 minuty. You want to keep that man connected to you. Chcete, aby ten váš muž byl na vás pořád napojený, aby se s vámi, aby vám patřil. Many marriages have great damage during this time. Během této doby dochází k poškození mnoha manželství. The wife becomes so interested in being a mother. Žena se stane, nebo začnou jí zajímat pouze děti. She forgets to be a lover. Že zapomene, že je taky milenkou. And women don't know this. A ženy si to neuvědomují. Many psychologists say that as few as 3 to 5 rejections in a row. Mnoho psychologů říká, že 3 až 5krát odmítnout za sebou. Most men will begin to shut down sexually. Znamená pro muže, že začne vypínat sexuálně. Then after the children are older. Až jsou děti starší. She comes back to life. Najednou znovu ožije. But now he's not interested in being a lover to her anymore. Ale on už najednou nemá zájem. This happens to couples all the time. A to se mezi jednotlivým párům děje, kde
všude možně nebo opakovaně. Then she gets mad at him. Ona je pak naštvaná na něho. He gets mad at her. On je naštvaný na ní. Maybe he needs to find a woman who's more interested in him. Možná by si měl najít ženu, která o něho bude mít větší Maybe zájem. Maybe she needs to find a man who will now be a lover to her. Možná ona bude chtít najít jiného muže, který bude mít větší zájem. And it causes such damage. A napáchá to strašné škody. None of this needs to happen. A přitom nic z toho se nemusí stát. If you'll just be careful to pay attention to each other. Jenom když budete věnovat pozornost jeden druhému. I tell people, don't let life suck the life out of you. I don't know how you translate. Nedovolte životu, aby z vás vysál život. To vždycky lidem radím. All right. This brings us to the number one key to incredible sex. A tím docházíme k tomu prvnímu klíči k neuvěřitelnému sexu. Exclusivity. Exkluzivita. I could have said that. Yep, you could. Exclusivita. What did it, why didn't you? Romantico. The best sex. Nejlepší sex. Is when one man. Je, když jeden muž. Focuses all of his sexual energy. Zaměří veškerou svou sexuální energii. On just one woman. Na jednu jedinou ženu. Now our culture says the opposite. Naše kultura nám říká protiklad. Especially this stupid Hollywood. Hlavně ten hloupý Hollywood. They say the great key to sex. Říkají, že nejlepším klíčem k sexu. Is to look at lots of women. Je prohlédnout si hodně žen. Get a computer. Získat počítač. Sit around at night and make love to yourself. Pustit si tam něco zajímavého a dopřát si něco sám se sebou. Masturbate. Neboli masturbovat. Masturbola? Yep. Masturbola. Don't masturbola. Because this robs you of sexual energy. Protože to všechno vás okrádá o sexuální energii. Now here's the interesting thing. Tady je taková zajímavá věc. Men also have hormones. I muži mají hormony. It's called testosterone. Ten hormon se jmenuje testosteron. If a man's testosterone gets low, jestliže úroveň testosteronu u muže klesne, he can't have sex. Nemůže mít sex. There's no pill that will fix it. Neexistuje pilulka, která by to dala do pořádku. There's no pictures that will fix it. Ani žádné obrázky. This often happens to older men. To se děje nakonec starším mužům. Now the good news is if you have this problem, dobrou zprávou je, že pokud takový problém máte, the doctors can fix the hormone problem. Tak se tím vyřeší ten problém s těmi hormony. But it's not a bird problem. To není problém ptačí. It's a hormone problem. Je to problém hormonů. Now here's the problem we're having in the United States. A takhle vypadá problém, který máme ve Spojených státech. It's a very new problem. A je to relativně nový problém. Millions of women are complaining. Miliony žen si stěžují, that their husbands won't make love to them. Že manžel se s nimi nechce milovat. I first started seeing this about 10 years ago. Poprvé jsem to viděl asi před 10 lety, něco takového. I would come to a conference like this. Dostavil jsem se na takovouhle konferenci, jako je tady. And then a young couple would come up to me. A přistoupil ke mně mladý manželský pár. And she's drop dead gorgeous. A ta byla ona byla naprosto úžasná. Like that. Nádherná. Okay. And I say, how can I help you? Ptal jsem se, jak co pro vás můžu udělat? And she says he doesn't want to have sex with me. Manžel se mnou nechce nic mít. And I look at him. Já jsem se na něho podíval. Why not? Proč? He said I'd rather just do it myself. A on říkal, já si to raději udělám sám. This is what's happening to men in America today. Tohle to se děje mužům v Americe. They're more interested in their fantasy world. Více zajímá ten jejich svět fantazií. They are ignoring real flesh and blood women. Že ignorují svou vlastní ženu s tělem a krví. To sit and masturbate by themselves. A raději si sedí a někde honí. And the number one. I just used it. Yeah. I just used a different term. I expect to be more colloquial. You never know. Yeah.
The fastest way you can drain your testosterone. Nejrychlejším způsobem, jak ze sebe vypustit veškerý testosteron, is to masturbate. Je masturbací. And it's becoming a big problem in the US. Ve státech to začíná být fakt vážný problém. Don't get caught in this stupid behavior. Nechte se tím chytit tady tímhletím blbým. It's not real sex. Není to reálný sex. It's not good sex. Není to dobrý sex. And it will rob you of the energy for sex. Okrade vás to energii k reálnému sexu. You won't be a real lover anymore. Už z vás nezůstane nic ze skutečného milovníka. All this masturbation stuff is pure stupidity. Celý to ten business kolem masturbace je totální blbost. If you were in America today, kdybyste dnes žili v Americe, and you turn on the television, a pustili byste si televizi, you know what you see commercials for? Víte, na co tam uvidíte reklamy? To help low testosterone for men. To help Because so many men have low testosterone. Je medikace na nízký testosteron u mužů. They're advertising everywhere. A reklamy na to uvidíte všude. Because American men's testosterone is getting so low. Protože testosteron u Američanů tak strašně klesá. Because they're so caught up in this ridiculous behavior. Protože se toho drží tolik lidí prostě tady takhle hloupého jednání. Don't do it. Nedělejte to. Save your energy for your wife. Ušetřete si energii pro svou vlastní ženu. Save your energy for a real woman. Ušetřete si energii pro reálnou ženu. Not a fantasy woman. Ne fantazii, kterou si někde vymyslíte. This is the most damaging thing to relationships today. Je to dneska snad nejvíc škodlivá věc ve vztahu mezi mužem a ženou v dnešní době. Now I want to talk a little bit about sexual desire. Teď budeme trošku mluvit o sexuálních touhách. Now, if you were to take a class in school, pokud byste chodili do školy, they talk about the sexual response cycle. I don't know if you've seen. Tam byste se dozvěděli něco takového jako cyklus sexuální reaktivnosti. I'll just do the first part of it. A já vám představím jenom první část toho. Desire, touha, leads to arousal, vede ke vzrušení, which leads to sex. A to vede k sexu. Now this is true for almost everyone. Tak to má téměř každý. In the beginning of the relationship. Na začátku vztahu. But then at some point for the woman it changes. Ale v nějaké době později se to u ženy změní. The big swap changes. Dojde tam k přeměně. And it swaps like this. A prohodí se to takhle. Now she needs to be aroused. Teď musí být vzrušená. Before she feels the desire. Než začne cítit touhu. A lot of couples argue about this. A o tomhle se dohaduje mnoho párů. You can understand why the man is upset. Pochopíte, proč se to nelíbí mužovi. You used to have the same desire he did. Ty jsi mívali úplně stejné touhy. But now she doesn't have so much desire. Ona ale teď už netouží. But now it's not to get mad about it. Nejde o to se kvůli tomu na toho druhého naštvat. You just need to understand. Je třeba to pochopit. She needs to be aroused first. Je třeba, že ona musí být, je třeba vědět, že musí být napřed zrušená. Many women complain about this to me. Hodně žen si u mě na to stěžovalo. They say, I don't feel a big desire for sex. Říkají, já už nemám žádnou velkou touhu po sexu. See, all a man needs for sexual energy. Jediné, co potřebuje muž na sexuální energii, is oxygen. Je kyslík. A má ji. But women, what they need is for a man to be a lover to her. Žena ale potřebuje, aby ten její muž byl pro ní milovníkem. And now to awaken the desire that is in her. A aby v ní probudil tu touhu. Don't get mad if your wife doesn't have as much sexual desire as you. Nebuďte naštvaní na ženu, pokud nemá tolik sexuální touhy, jako máte vy. It just means you need to focus on the first two points. Znamená to pouze to, že se musíte zaměřit na ty první dva body. Romantiko. Romantiku. A dotyky. Because now she needs to be aroused. Protože se potřebuje vzrušit. Before she feels the desire. Teprve potom bude cítit nějakou touhu. I mean, a lot of women don't feel like doing it. Hodně žen nemá pocit, že by zrovna teď na to měli chuť. Until they're doing it. A pak to najednou dělají. Do you have Nike shoes over here? Yeah. What's their slogan here? Jaký má Nike slogan tady? Just do it. Just do it. So listen to Nike. Poslouchejte Nike. Okay? Just do it.
One of the healthiest things you can do. A jedna z nejzdravějších věcí, kterou můžete udělat, is to be sexually active. Je být sexuálně aktivní. All studies have proven this. Všechny studie to dokazují. Most studies about health contradict each other. Většina studií o zdraví si vzájemně protiřečí. Have you ever noticed this? Všimli jste si toho někdy? If you have too much salt, it's bad. Jestli jíte moc soli, je to špatné. Now they say you need more salt. Teď se najednou říká, ne, málo solíte, potřebujete víc. Don't drink too much coffee. Nepijte tolik kávy. Now the new studies say if you drink coffee. Nové studie říkají, pokud pijete kávu, you live forever. Budete žít na věky. You shouldn't eat eggs. Měli byste jíst vajíčka. The new studies, you need to eat more eggs. Je potřeba zbavit se vajíček. These obrázky. People are crazy. Je to. But there's one study that has never changed. Nicméně existuje jedna studie, která se nikdy nezměnila. Every study anywhere in the world says the exact same thing. Všechny studie všude na světě říkají úplně to stejné. People who are sexually active. Lidé, kteří jsou sexuálně aktivní. In a truly fulfilling way. A opravdu tím naplňujícím pravým způsobem. Not cheap sex, but ne laciný meaningful sex, ale opravdu smysluplný sex. Physical and emotional connection. To znamená propojení jak fyzické, tak emocionální. They are happier. Jsou šťastnější. They are healthier. Jsou zdravější. They experience less pain in their body. Zažívají méně bolesti v těle. They have less mental stress in their mind. V mysli mají nižší úroveň stresu. And they literally live years longer. A doslova žijí o roky déle než ti druzí. Than people who are not sexually active. Než lidé, kteří nejsou sexuálně aktivní. Sex can be complicated. Sorry, sex good. Can be complicated. Yeah, sex může být komplikovaný. And sometimes it takes a lot of work. A někdy se na to musí hodně pracovat. This is the problem with men. To je právě problém u mužů. They don't want to work. Protože nechtějí pracovat. Have you been reading these articles now in Japan? They're coming out with sex robots. Už jste četli, existují prý nějaké články z Japonska, že už existují sexuální roboti. Yeah. Yeah. A robot. Yeah. Robot. And the men are buying them. A chlapi si je kupují. Do you know why? Víte proč? Because these men are lazy. Protože jsou líní. Sex takes effort. Protože sex vyžaduje úsilí. But it's worth the effort. Ale to úsilí za to stojí. It's worth the discussion. Stojí za to i ty diskuze. It's worth the argument. Stojí za to i ty hádky. Because if you can get this right. Protože pokud tohle to dáte do pořádku. Your life is better. Život, váš život bude lepší. Period. Tečka. There. Okay. I'm afraid to ask. But do you have any questions? Skoro se bojím zeptat, ale máte nějaké otázky? Right there. A way how women think about sex or what they want to do before sex, and then there's a way how men think about sex. Do you think that there's a wrong way or a better way, like the women's way or the men's way? Takže na sex ženy dívají jinak než muži a jestli si Mark myslí, že jeden způsob je lepší než druhý, nebo jestli existuje ten správný způsob, jak se na to dívat. If a man is smart, jestliže je muž chytrý, he always does it the woman's way. Udělá to tím způsobem, jak to chce žena. Because it's the woman that is the key to great sex. Protože klíčem k výbornému sexu je žena. If she does not have great sex, pokud ona nezažije výborný sex, I promise you, the man is not having great sex. Tak slibuji i mužům, že pro ně to taky nebude výborný sex. He can get a release. Ano, může se uvolnit. But he can do that masturbating. Ale to dokáže i sám. And it's not a true orgasm. A to není potom skutečný orgasmus. When she really experiences what she needs. Pokud ona zažije to, co chce zažít. A man always experiences what he needs. Tak muž to zažije taky. The opposite is not true. Obráceně už to nefunguje. A man can get what he wants. Může dostat to, co chce. Without the woman getting anything. Aniž by žena z toho měla cokoliv. But it's impossible for the woman to get what she wants. Ale je nemožné, aby žena dostala to, co by chtěla. And for the man not to win also. Aby chlap z toho neměl nic. Always better to listen to the girl. Vždycky naslouchejte, jak to potřebuje žena. Okay.
Which by the way, that's why quick encounter sex with condoms is so ridiculous. A právě proto jsou takové ty krátkodobé sexuální vztahy s kondomem tak zbytečné nebo úplně hloupé. You can't possibly have great sex. Tam není možné zažít úžasný sex. You don't know each other. Vy se ani neznáte. You don't know how she wants to be touched. Ani nevíte, jak ona chce, aby se jí ten druhý, aby se jí muž dotýkal. How he wants to be touched. Nebo jak on chce, aby se ho dotýkala. One night stands are just awkward and foolish. Prostě setkání na jednu noc jsou kostrbatá a hloupá. Especially if you're using condoms. Obzvlášť, když si k tomu dáte kondom. But if you're having sex with strangers, ale pokud máte sex s cizími lidmi, better wear a condom. Tak ho raději používejte. If I were you, kdybych já byl vámi, I would wear two or three. Já bych nosil dva nebo tři. But it's not great sex. Ale není to rozhodně výborný sex. All right. Who else? Chtěla bych se zeptat, mluvil jste o tom, když má žena děti, může si stále užívat sex s mužem. Jak chce ale žena může užít sex, pokud ho má mít pouze dvě minuty? How can a woman enjoy sex if it's supposed to be only 2 minutes? You said that it's still possible even having children. What I was saying was, you may not be able to have great sex. Říkal jsem, že možná pro vás to nebude výborný sex, but you keep your husband connected to you. Ale budete mít pořád manžela, který vám bude blízko. Because when you're ready for great sex, protože až vy budete připravená pro výborný sex, you want him to still be there for you. Chcete, aby tam ten manžel pořád ještě byl. If you keep telling a man no, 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 jestli budete manželovi říkat pořád ne, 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 this damages his ego. Jeho ego tím utrpí. Men's sexual confidence is very weak. Že mužská sexuální sebejistota je strašně křehká. We act like tough men. Chováme se jako drsoni. But our sexual ego is very fragile. Nicméně naše sexuální ego je křehoučká věc. So if you damage his fragile ego. A jestli mu to ego, to křehké ego poškodíte. And now you're ready for sex. A pak najednou přijdete, že už jste připravená. He has no more confidence. On už sobě nebude mít sebejistotu. And when a man has no confidence, a muž bez sebejistoty, he cannot be a good lover. Nemůže být dobrým milovníkem. So that's why, even if you have children and you're tired, takže proto, i když máte děti a jste unavená, at a minimum, aspoň to minimum. Here comes the microphone. Mě by zajímalo, kolik měl pan přednášející žen, třeba i na jednu noc, než na ta moudra přišel. I didn't. Žádnou. I met my wife when I was 14 years old. Já jsem se s manželkou setkal, když mi bylo 14. I married her when I was 18. A vzal jsem si ji, když mi bylo 18. For 45 years. Takže jsme spolu 45 let. One woman. Jednu jedinou. The reason I know what I know. Ten důvod, proč vím to, co vím, is by talking to men who've had many women. Protože mluvím s muži, kteří mají na svém kontě mnoho žen. Their sexual life is not nearly as good as mine. Jejich sexuální život rozhodně není tak dobrý jak můj. Good question though. A dobrá otázka. And by the way, mimochodem, that's a good question. Byla to dobrá otázka. It's very easy to satisfy each other sexually. Je hrozně snadné se vzájemně sexuálně uspokojit. It's not always about physical appearance. Často nejde ani o fyzický zjev. I mean, let's face it, the older you get, a řekněme si to upřímně, čím budete starší, the crueler gravity becomes. Tím krutěji působí gravitace. Everything that was here, všechno, co bývalo tady, is now here. Je teď tady. And you get wrinkly. Začnete být vrásčití. They say, can you still have great sex? A může mít člověk výborný sex i tehdy? Yes, you can. Ano, může.
Because it's the physical and the emotional connection. Protože je to to spojení fyzické i emocionální. As long as you keep those two close. Pokud tyto dvě věci tam máte obě. You can be very old and have great sex. Můžete být úplně staříčtí a přesto si užívat výborného sexu. I mean, things change. Ano, věci se v tom mění. It becomes a little different. Začne to být trošku jiné. Sex at 21 is different than at 75. Sex v 21 je úplně jiný než v 75. But you can still have great sex at 75. Ale pořád můžete mít výborný sex v 75. You just may not be able to remember why. Možná už si nebudete pamatovat proč. Why are we doing this? I don't know. Why are we doing it? Proč to vlastně děláme? Já nevím. Back there. Do you think that some people are sexually compatible to each other and some people are not? It is something like this, like, does it exist? Myslíš si, že někteří lidé jsou vzájemně sexuálně kompatibilní a jiní ne? Existuje něco takového jako předurčenost? That's a great question. Výborná otázka znovu. But it's not about incompatibility. Tady nejde o nekompatibilitu. It's about having different sexual desire. Ano, existují pouze různé úrovně sexuální touhy. I mean, everybody is sexually compatible. Každý je sexuálně kompatibilní. This goes into that. Tohle pasuje tady do toho. Pretty much works for everybody. A to víceméně funguje všem. It's not like playing the violin. Není to jako když hrajete na housle. The violin is very complicated. Housle jsou hodně složité. Even the dumbest people in the world can have sex. Nicméně i ten nejhloupější člověk na světě umí mít sex. The only thing I would say is some people are not interested in sex. Jediné, co bych řekl, že někteří lidé nemají o sex zájem. And if you're not very interested in sex. A pokud vás moc sex nezajímá, don't find someone and marry them. Nehledejte nikoho a neberte si ho. And make them miserable. There's no reason for that. Protože pro něho ten život bude mizérie. It's fine to stay single. Je úplně v pořádku, když zůstanete svobodní. Not everybody needs this. Ne každý to tak potřebuje. Most people need this. Ano, většina lidí ano. I really need this. Já ano. That's why I married young. Proto jsem se ženil tak mladý. I'm Latino. We Latinos need it very young. My Latino. But now here's, z Latinské Ameriky to potřebujeme velmi mladí. But here's the problem I think she's talking about. Ale myslím, že tady mluví o tomhle tom problému. Ta-da-da. Okay. So, someone gets with someone else. Let's say they get married. Někdo se seznámí s někým druhým, vezmou se. We have him. Tady on, her, a ona. Okay. His sexual interest is like here. Jeho sexuální zájem je tady. And in the beginning, her sexual interest is here. A na začátku je na stejné úrovni i její. Because of the newness of the relationship. A to je kvůli novosti toho vztahu. Everybody is feeling maximum desire. Že oba cítí maximální touhu. But one of them has a different sexual interest than the other one. Nicméně jeden má jiné sexuální zájmy než ten druhý. This is true of every couple. A to platí úplně pro všechny páry. Now people say, well, the way to avoid that is to live with each other first. Lidé říkají, tohle se nejlíp vyřeší tak, že začnete spolu žít ještě před svatbou. But when you first live with us, you still have this artificial lift. Nicméně pokud spolu začnete žít, tak oba máte tady to vybuzeno. You can't tell. Until you've been with someone for a long time. A to nepoznáte na tom vůbec nic, dokud s někým nestrávíte dlouhou dobu. Then everybody falls to their normal level. A teprve potom to klesne na standardní úroveň. Let's say his sexual level now is here. Jeho sexuální touha je tady. And hers is here. A její bude někde tady. Now they say that means sexual incompatibility. A proto někteří lidé říkají, že tohle to je sexuální nekompatibilita. But that is not incompatible. Ale to není, že by byli nekompatibilní. It's different. Jsou pouze odlišní. Everything in marriage is different. Všechno je v manželství odlišné. If you heard me last night, men and women think different. Jestli jste mě poslouchali včera večer, tak muž a žena myslí jinak. Everyone has different expectations. Každý člověk má jiná očekávání.
But they can always be worked out. A na tom všem se dá pracovat. The person who has less sexual interest, ten, kdo má nižší sexuální zájem, needs to be more intentional to have sex. Se musí snažit o sex trochu víc. The person who's really interested in sex all the time, a člověk, který má neustále zájem o sex, needs to learn he will not die if he doesn't have sex today. Se musí naučit, že neumře, pokud dneska to mít nebude. And you need to compromise. A je třeba udělat kompromisy. But there's people who think you should never have to compromise. Jsou lidé, kteří jsou přesvědčeni o tom, že by kompromisy neměli dělat vůbec. And they say sexual incompatibility. A tak to nazvou sexuální nekompatibilitou. But they're incompatible about everything. Ale potom budete nekompatibilní naprosto ve všem. He likes to eat beef. On má rád hovězí. She wants to eat chicken. Ona má ráda drůbež. We have a food incompatibility. Máme potravinovou nekompatibilitu. He likes to watch Star Wars. On se rád dívá na Star Wars. She wants to watch Pretty Woman 100 times. A ona se chce dívat posté na Pretty Woman. They have a movie incompatibility. Takže mají filmovou nekompatibilitu. She likes to go for walks. Ona ráda chodí na procházky. He wants to sit on his butt. A on chce sedět na zadku. They have physical incompatibility. Mají pohybovou nekompatibilitu. This is true, but I wouldn't use the word incompatible. Já bych to slovo nekompatibilní vůbec nepoužíval. That implies it cannot work. Protože to v sobě nese takové to poselství, že to se spravit nedá. I promise you, unless there's something very unusual. Slibuji, pokud to není něco opravdu strašně zvláštního, any man and woman, že kterýkoliv muž a žena can succeed with each other. Spolu mohou mít úspěšný vztah. Emotionally, emocionálně and physically. I fyzicky. Just you have to learn to adapt. Pouze se musíte naučit adaptovat. Anyone else? Ještě někdo? These are great questions, by the way. To byly zajímavé otázky, mimochodem. You're a very intelligent audience. Jste velice inteligentní publikum. Yes. Ještě někdo? Yes, ma'am. Jestli je v dnešní době také možné zůstat panou až do manželství? It depends on how young you get married. Záleží na tom, jak mladá se vdáváš. And that's true. A to je pravda. See, I believe in young marriage. Já věřím v mladá manželství. Your chance of getting married without all the baggage. Ta šance, že se člověk vdá nebo ožení bez celého toho batohu problému. Your chance of getting married without all the other problems. Bez všech těch ostatních problémů. Increases dramatically. Se výrazně zvyšuje. The younger you are when you marry. Čím jsi mladší při tom vdávání. The opposite is true, the older that you wait. To get married. Jo, a stejně tak to funguje obráceně. Čím později se žena vdává, tím toho sebou vláčí víc. But here's the problem in Western culture. Ale v naší západní kultuře je problém. Because I've heard some of you tell me this. Protože jsem slyšel, že mě to kdo si říkal z vás. Well, you can't marry too young. Nemůžeš se přece ženit tak mladý. I need a career first. Potřebuji napřed kariéru. I need to make money first. Nejprve potřebuji vydělat peníze. I mean, these are ridiculous arguments. Toto jsou argumenty na nic. It's like me saying, to je, jak kdybych říkal, I cannot eat food, nemůžu jíst, because I have to go to college first. Napřed musím chodit na univerzitu. Well, you can go to college and eat food. Jo, dá se chodit na univerzitu a přitom jíst. I can't breathe until I have money. Nemůžu dýchat, dokud nebudu mít peníze. No, even poor people can breathe. I nejchudší lidé dýchají. The idea that you can't be married and go to school is ridiculous. Of course you can. Ta myšlenka, že nemůžete být ženatí nebo vdané a přitom chodit do školy, je blbost. The idea, that you can't be married and have a career is ridiculous. Of course you can. To, že nemůžete dělat kariéru a být přitom ženatí nebo vdané, je taky hloupost. This idea that has gotten into Western culture is absurd. Tahle ta myšlenka z té západní kultury je něco absurdního. They act like the minute you marry, life is over. Totiž prezentuje to tak, jak tím okamžikem, když se oženíte nebo vdáte, tak vám život končí. You can't do anything. Pak už nemůžete dělat nic. And it is ridiculous. A je to hloupost. And studies have shown it is ridiculous. A i ty studie to dokazují, že je to hloupost. Even in universities. A dokonce i na univerzitách. They say the most successful students in universities. Říkají, že nejúspěšnější studenti na univerzitách are the married students. Jsou ženatí nebo vdané. This is particularly powerful for men. A to ještě silněji platí u mužů. Because now they're getting sex all the time. Protože v té chvíli mají ten sex pořád.
dát. And they can think about something else for 5 minutes. A mezi tím můžou ještě na 5 minut myslet i na něco jiného. The idea that marriage means you can't make money is crazy. Stejně tak ta myšlenka, že jako ženatý už nemůžete vydělat peníze, taky hloupost. Now I'm not saying you have to get married young. Neříkám, že se musíte brát. But you know what's distracting to career? Ale víte co, rozptiluje kariéru? It's not marriage. To není manželství. It's dating. To je chození s někým. Dating is very distracting. Dating is very distracting. Chození s někým, to je to, co odvádí pozornost. Marriage is not distracting. Manželství už neodvádí. In fact, it has the opposite effect. Naopak má přesně protikladný účinek. Marriage is very calming to people. Manželství totiž lidi velice uklidňuje. If you can find someone that you love, jestli najdete někoho, koho milujete, and you want to do life with them, a budete s ním chtít strávit život, do not be afraid of marriage. Tak se nebojte manželství. Everything you've, most of what you have heard about marriage is a lie. Protože většina z toho, co jste o manželství slyšeli, je lež. Any two people can do this. Kterákoliv dvojice to může zvládnout. All the studies show it. Všechny studie to prokazují. As I said, married people are healthier. Jak už jsem řekl, vdaní a ženatí a vdané jsou zdravější. They are happier. Šťastnější. They make more money. Vydělávají víc. It's true. A je to tak. Same education. Při stejném vzdělání. Same background. Ze stejného prostředí. Studies show married people make more money than the single people. Studie prokazují, že lidé v manželství vydělávají víc peněz než svobodní. I don't know about the Czech Republic. Nevím, jak je to v České republice. But the people in America who have money. Ale lidé v Americe, kteří mají peníze. They're married. Jsou všichni v manželství. Single people are almost always poor. Svobodní lidi it's jsou téměř vždycky na podpoře. It is a wonderful, powerful, energizing institution. Takže je to instituce, která je úžasná, mocná a plní nás energií. And it has gotten some very bad advertising for a long time. I když na dlouhou dobu už zažívá šílenou reklamu, negativní Don't reklamu. Don't believe them. Nevěřte tomu. It is wonderful. Je to krásné. Now? Where is she? Where is she? Bring her here. Go get her. Huh? Where is she? Go get her. Okay. I really don't want to steal the show, but I already did it, so Barbaro, vezmeš si mě? Ano. This couldn't be pre-arranged. All right, break it up. Here you go. Take her to a nice meal for me. Be nice to the girl. No, take her somewhere nice to eat. Buď na ní milý a pozví někam na večeři. Go, go, go. Goodbye. Yeah! Are we finished? No, take the money! He didn't want to take the money.
Nechtěl si ty peníze ode mě vzít. When you have children, až budete mít děti, you're going to want the money. Budete je potřebovat. Enjoy the money. All right. Are we done? Jsme hotoví? All right, thank you. Bye-bye.